pak to dohání tím, že tamhle ten třetí třeba, že se předkloní, jo, tím to dohání. V tu chvíli už má samozřejmě to těžiště úplně nikde jinde a není schopen do toho odrazu dát tu sílu, to znamená následný pohyb je potom pomalej, neefektivní. Hradci Králové proběhl další krajský sraz trenérů s těmi regionálními. Kromě prezentace nechyběla praktická část na ledě, téma bylo jasné, jízda v oblouku. A takže vlastně tady s těma srazama se začalo někdy koncem listopadu, takže do dneška jich proběhlo už 5, tenhle je 6. v Hradci. Většinou se zúčastní 25 až 30 trenérů, to je vlastně ta kapacita, je to vždycky v rámci jednoho kraje a cíle je udělat do konce ledna všech 14 krajů. Vzniklo to jakoby vyloženě z klubu jako poptávka toho, že by chtěli nějakou metodickou řadu, nějakou průpravu, aby věděli, jak je to učit. A jelikož ty trenéři se samozřejmě v těch klubech strašně mění, to znamená, kdo byl loni v přípravce, dneska už tam není a tak dále, přichází noví trenéři, tatínci, vyškolení, to znamená, že to je mravenčí práce, kterou musíme dnes a denně opakovat, proto jsme tady tohle s tou udělali jakoby celorepublikově. Na let bereme vždycky 6 až 8 dětí, je tam těch 30 trenérů. Pomáhá nám s tím skills coach, který si veme ty děti. Jsme s ním domluvení, že udělá nějakých 6 cviků. A my už máme vytvořené skupinky s těma trenérama. U každé skupinky je jeden regionální trenér a snažíme se hlavně komunikovat co nejvíc s těma trenérama, protože samozřejmě kolikrát jsou hodně stydliví, ale je potřeba, my potřebujeme tu zpětnou vazbu. Je to prostě udělat pro ně takovou atmosféru, aby se otevřeli, aby se ptali na dotazy. Zpětná vazba je, kluci jsou regionální nadšení, že se jich prostě dojdou zeptat. Mám se svýma dětma tenhle problém v tréninku, proč jim tohle nejde, jak to opravit, můžou to vyzkoušet tady rovnou na dětech. Praktickou část vedl skills coach Vít Černohous, který měl k ruce mladší žáky Mountfieldu Hradec Králové. Dneska máme vlastně téma vyjetí oblouku, definice chyb a oprava těch chyb, takže proto jsme dneska zařadili ten začátek hodně do přenosu váhy a úplně do základních věcí, aby jsme zjistili vlastně, jak kluci tady, který máme k dispozici, to zvládnou a hlavně to jsou věci, které se dají dělat, když to řeknu, od první třídy až opravdu klidně po starší kategorie. Sledujeme i tu zadní nohu, která je při chvíli jak kdyby ve vstupu. Hrozně důležitý, hodně si to řeší. Neříkáme, že je špatně to, aby jsme dávali patu za patu, se u těch malých jak kdyby učí, ale nechceme dávat špičku za patu. Já mám zpětnou vazbu, protože už je to vlastně několikátá akce, takže máme zpětnou vazbu od těch trenérů a právě to se jim líbí na tom nejvíc, jo? Že samozřejmě teorie je hrozně důležitá, videa hrozně důležitý, ale ta praxe jako taková a hlavně to, že si to můžou vyzkoušet a ta demonstrace na těch dětech, protože to je ta realita, s kterou se potkáváme dennodenně, tak to jim dává to nejvíc. Regionální trenéři, kteří pomáhali skills coachi s demonstrací cvičení, předvedli nejen výbornou souhru, ale i to, že na svých dovednostech museli zapracovat. Já jsem chodil na prázdnej let a učil se to, aspoň aby jsme to mohli předávat níž. A potom samozřejmě ta spolupráce je o tom, že se snažíme ty cviky i trošku zjednodušovat, aby jsme s těma dovednostma mohli začít už od těch nižších kategorií a vlastně propojovat ty dovednosti s těma herníma prvkama a s těma hrama. Jo, takže ta spolupráce za mě obrovsky obohacující. Na srazu trenérů nechyběli ani extraligoví hráči Mountfieldu Hradec Králové, Bohumil Jank a Radek Smoleňák. Oba mají trenérské licence, druhý jmenovaný dokonce licenci B. Chtěl jsem vidět, jak to v dnešní době ty trenéři dělají a jak moc ty děti se dají posunout a mám dva kluky, který bych byl rád, by hrál hokej, takže proč to nevidět naživo. Já už to vím dlouhodobě, že takhle, když jdu s nějakýma dětma a chtějí něco ukázat, tak kolikrát se cítím trapně, protože jak jsem řekl, my jako malí, jak jsme tyhle ty věci vůbec nedělali a ten hokej máme úplně jinak postavený než oni, takže kolikrát my se můžeme učit od těch dětí, jak správně bruslit, ale jak už jsem řekl, je to hrozně dobrý, to je vidět, tak jak se ty kluci zlepšou. Doba se mění a pokud se český hokej má posunout, je nutná změna přístupu k tréninku, neustále vzdělávání trenérů i spolupráce mezi všemi zainteresovanými. Tak my když jsme začínali, vždycky v 6 ráno tím, že 20 minut jsme jezdili akorát kruhy dokola, to bylo vlastně naše bruslení, takže opravdu v dnešní době jsou různí specialisti na bruslení, na stick handling a tak dále, takže je to jedině dobře, protože ten hokej se posouvá a bez toho to nejde.